Ahoj, zdravím vás a vítám u nového videa knižního banketu. Tohle to považujte za takový e-knižní speciál a zároveň book haul, jelikož Pam knihy slavili své narozeniny a strašná spousta knih tam byla s 50% slevou. Takže jsem tedy neváhala a doplnila jsem si určitá dílka do své čtečky. E-knihy čtu, mám je moc ráda a věřím, že i mnozí z vás teď v poslední době začínají objevovat krásu tohoto malého přenosného formátu. Já osobně jsem šťastnou majitelkou Kindlu a jedinou jeho nevýhodu teď momentálně spatřuju v tom, že odchází velmi rychle baterka, jinak bych opravdu neměnila a s tímto malým kamarádem vydržela velmi dlouho. Ale mám zkušenost i s pocketbookem, takže pokud máte zájem o nějaké další video, podrobnější, které by více vysvětlilo rozdíl mezi těmito dvěma hlavními čtečkami, tak mi dejte vědět dolů do komentáře. Ty rozdíly jsou poměrně jasně patrné a věřím, že by vám to mohlo pomoct si vybrat čtečku správnou právě pro vás. Tohle video ale bych chtěla zasvětit konkrétním knížkám, které jsem si v tom uplynulém týdnu pořídila. Palm knihy také vyhlásily soutěž, takže za každý nákup za 500 korun se každý nakupující zařadí do slosování právě o čtečku pocketbook. Proto já jsem tedy i své nákupy tak nějak dělila na několik, aby mi to co nejlépe vyšlo. Určitě to všichni znáte a chápete. Každopádně mezi prvními knihami, které putovaly do mého košíku, byly Snílek neznámý a Můza nočních můr, což je tedy jeho pokračování. Snílka neznámého si chci přečíst už od té doby, co u nás vyšel. Je to krásné fantasy, mám ho půjčené z knihovny, ale právě tím, jak je ta knížka taková velká a jeho jazyk velmi květnatý, takový popisný, tak je to právě ten formát e-knihy, ve kterém se mi tahle ta věc bude číst daleko lépe. Dalším důvodem, proč vlastně si nechci pořizovat papírovou knihu a stačí mi ta e-kniha, je to, že já těch knížek tady všude kolem mám už docela dost, takže už si prostě nepotřebuju kupovat knížky, které nejsou ničím zajímavé, případně si je nemůžu nechat podepsat autorem. Pokud tedy nemají nějakou grafickou podobu, kvůli které by to prostě v e-knize nedávalo smysl, tak rozhodně radši sáhnu tedy po té elektronické verzi. A na Snílka neznámého se hodně těším a mám ho vlastně už i rozečteného právě díky té knížce z knihovny, kterou tímto budu moct vrátit. Dalším titulem jsou Děti krve a kostí od Tomy Adeyemi, kterou vydal Host. A je to fantasy z afrického prostředí, takže v současné době poměrně dost takové oblíbené. Byť tahle ta knížka neměla úplně skvělé hodnocení a i mezi youtubery, které já osobně sleduju, tak se nedočkala úplně velkého uznání, takže proto zase stačí mi e-book. Stejně tak mě zaujala knížka Křiváci, což je tedy relativně novinka od Kubu, autorkou je Maureen Johnsonová. Zase je to knížka, která mě hrozně zaujala anotací, prostě škola pro nadané žáky, která se každému žáku snaží přizpůsobit a dodat mu právě takovou výuku, aby se jeho talent mohl rozvíjet. Zároveň je tam nějaké vyšetřování vraždy a tak. A teďka, část vás tu knížku má rádo, část zase úplně jim nesedla. Já jsem na ní zvědavá, anotace mě prostě zaujala. Další dvě knížky jsou opět od Hosta, je to tedy sci-fi, a to Oceňovaná dlouhá cesta na malou rozlobenou planetu od Becky Chambersové a její pokračování Dvě místa na slunci. V podstatě nevím, co od téhle knížky čekat, ale to očekávání je přitom vysoké, protože prostě oceňovaná, opěvovaná knížka, hodně se těším, až se na ně najdu čas, což klidně může být v řádu takových 4 let, což je teď momentálně délka mé fronty na čtení knížek. A stejně tak další jsou knížky od Hosta, což je vlastně to, proč tady mám u sebe tuhletu papírovou. Pokud mě sledujete, víte, že jsem tuhletu knížku teďka doposlouchala jako audioknihu. Přesto jsem si měla potřebu tu knížku půjčit v knihovně. Je to takovýhle macík. A přesně i z toho stejného důvodu jsem si ji tedy pořídila v té e-knize, protože to je dílo, které si určitě chci ještě jednou znovu přečíst a opravdu přečíst. Takže jsem si pořídila nejenom tento třetí díl trilogie Vzpomínku na zemi, ale i druhý díl Temný les, protože Problém třetí les už jsem si takhle koupila někdy v minulosti. Zpátky do Kubu a tímto zdravím Míšu. Na její doporučení jsem si tedy pořídila Nevlastní sestru. Teda doufám, že ji doporučovala, protože určitě jsem tuhle tu knížku viděla v Míšo, co budeme číst, takže proto jsem si ji pořídila. Tak.
Knížka by tedy měla být retellingem Popelky, ale z pohledu té její zdrazené sestry, té, které nepadne ten střevíček a nechá si kvůli němu ufiknout palec patu nebo něco podobného. Nevím jistě, každopádně jsem na ní zvědavá a uvidíme, kdy se k ní dostanu a co vám pak o ní budu moct povídat. Další knížka, o které chci mluvit, je relativně novinka. Je to Hladový národ od Wendoly Brunhoferové. Tuhletu autorku znám osobně. Přiznám se, že mám i její předchozí knihu, ale ještě jsem ji nečetla. Takže mám určitě v úmyslu to napravit. Tady podle obálky očekávám tematiku druhé světové války, takže ona by mohla tak hezky navazovat tady na tento krásný sborník Ve stínu říše. Vlastně taky moc nevím, co od toho mám čekat a určitě potom dám vědět. A ještě tu máme další dvě věci od hosta. Prostě tady jsem teda naplnila hostem svoji čtečku. A to je Vox. Zase knížka, kterou mnozí z vás na jednu stranu doporučovali, ukazovali jste ty krásné magnetky, na druhou stranu zase až tolik radosti nevzbuzovala, takže proto jenom e-book. A potom tady mám Autonomii, což je zase scívko, Anna Liniowicz a knížka, kterou teda mám i v anglické verzi z knižního klubu Tor, ale kdo ví, četl anglicky, když je takhle hezky a teď i relativně levně dostupná v české verzi, že jo? A ještě tady mám i dvě naučné knížky. Jednou z nich je Pod vycházejícím sluncem, tu vydala Epocha. Je to knížka Veroniky Krištofové, která pojednává o dějinách Japonska a Koreje a jejich vzájemných vztazích. Je to knížka, na kterou jsem koukala v papírové verzi, je hrozně hezká, ale prostě za tuhle tu cenu, co tady teďka byla, to nešlo na tom webu nechat. A poslední, o které bych vám tady chtěla říct, je Myslete jednoduše od Kena Segala. Je to knížka od Bizbooks, já už jsem ji tady měla nějakou dobu půjčenou z knihovny, takže jsem si ji zjevně kvůli něčemu chtěla přečíst, protože na obálce láká na jednoduché postupy a la Apple a podobně. Ale v knihovně na ní byla rezervace, nějak jsem se k ní nestihla včas, za ty asi 2 nebo 3 roky, co jsem ji měla půjčenou doma, jsem se k ní nestihla dostat, takže jsem ji prostě vrátila, aby si mohl číst ten, kdo si za to zaplatil. A já jsem si teďka koupila e-book, no. Takže jsem vám právě vyjmenovala pěknou řádku knížek. A mám za to, že i kdybych teď několik let se dostala na pustý ostrov, tedy s elektřinou, kde bych mohla tuhletu neustále se vybíjející krásku dobíjet, tak bych měla na několik let pořád co číst. Ale neměnila bych. Jedině za novější verzi. Jo. Jasně, mám nejdražší Kindle, jaký byl v té době dostupný. Takže mi dejte vědět, jak jste na tom s e-knížkami vy, jestli byste měli zájem o video, které tedy shrnuje rozdíly mezi Pocketbookem a Kindlem, a případně pokud jste si z akce Plám knih něco pořídili taky, tak mi můžete dát vědět, co to bylo. Já děkuju, mějte se hezky a zase někdy příště. Ahoj!